Je to krásná hala, velká, prostorná, je tady dobrý povrch. Myslím si, že se tady bude hrát dobře zítra. Hala je hezká, je tady akorát hodně čar, ale vzhledem k tomu, že jsme měli dneska dva tréninky, tak si myslím, že jsme měli dostatek času si na ní zvyknout. Dorazili jsme troška v okleštěné zostave, čo má troška mrzí, lebo samozřejmě chýba nám síla každá jedna, najmä Eva, která nám v obraně svoju prácu odvádza. Ale já si myslím, že aj keď je nás menej, jsme tu přišli na to, aby jsme uhrali dobrý výsledok a já verím tomu, že aj keď je nás menej, že to bude dobrý zápas. Polky sú skúsený mančaft, majú tam pár skúsených devčat, na ktorých je hra postavená najmä na Lisavskej, ktorá je taký, má veľmi dobrý rozhodovací proces, vie na seba nadviazať hráčky. Sú vysoké, majú tam hodne strelkyne z dálky, takže budeme musieť byť v obrane agresívni a pořádne na ne pristupovať. A bude to vlastne boj o další kolo a doufám, že tady odehrajeme co nejlepší výsledek, aby jsme potom doma mohli slavit postup a přepsat tak historii Poruby.